Člověk v tísni je organizace, která se snaží nějakým efektivním způsobem s dopady a výsledky pomáhat v řadě profesí doma i ve světě a vlastně trošku i měnit svět. Je to organizace, která začínala na koleně v partě kamarádů, kteří se rozhodli, že se svobodou na začátku 90. let musí přijít jistá zodpovědnost za to, co se děje třeba v méně šťastných částech světa a postupem času i lidem a místům v Česku, které na tom z nějakého důvodu nejsou dobře. Já jsem tu 30 let a vlastně celou tu dobu se držíme toho, že to, co říkáme, také děláme, že jsme sebevědomí směrem naven a pokorní k práci, kterou děláme, že si tady navzájem říkáme pravdu, máme nějakou kritickou vnitřní zpětnou vazbu, že nejsme dobrodějci, kteří jenom proto, že dělají něco dobrého, tak mají pocit, že to je skvělé, že se snažíme být kreativní, produktivní, zajímavý, moderní. Je to sice nezisková organizace, ale při své velikosti a obratu funguje vlastně jako skvěle fungující soukromá firma, to znamená s lidmi, kteří vědí, co dělají, jak dělají, máme skvělé podpůrné nebo páteřní systémy, jako je komunikace, IT, provozní a finanční zázemí. Jsme prostředím, kde se potkávají stovky spíš mladých lidí, já patřím mezi ty nejstarší ve svých 50 a něco, kteří sdílejí podobné hodnoty, to znamená, že má smysl pomáhat ostatním, že má smysl se o věci snažit, že dobrý pocit, smysl práce, to, že je člověk mezi podobnými lidmi v příjemném, dobrém na výsledky a na skutečně dopad a pomoc těm ostatním zaměřeném prostředí, tak je možná o trochu víc než jenom výše mzdy sama o sobě. Je to prostředí inspirující, velmi svobodné. Prostě stojí to za to zkusit. Je to svět, který je trochu specifický, ale myslím, že co se týče prožitků a zážitků a pocitu ze sebe a ze své práce, tak je to prostředí skvělé. Pojďte a zkuste to u nás.